Vy to znáte a tak asi tušíte, že něco takového zkrátka není. Ale mě to nedalo. Já jsem to chtěl skutečně změnit. Inspiroval jsem se v zahraničí, protože vím, že tenhle systém tam zkrátka funguje. Že jsou možnosti, jak využít nezávislý odborníky, kteří řeknou, aby ta věc fungovala, musí to splňovat ty a ty kritéria. S kým potom tu stavbu, výživu a tak dále budete realizovat, to je čistě vaše věc. Ale ten odborník svým jménem garantuje a ručí za to, že když řekne, bude to tak a tak, takže to tak skutečně taky bude.